Tady zpátky, aby jsme si tady opravili reputaci. A to kdyby chtěla, tak to neudržíš ty vole, když to nevytrpí. Chtěli jsme si tady zlepšit dojem o Londýnu. Ne, můžu to udělat jak chcete. Můžu to udělat prostě bez. Ale má tady něco. To je fancy brokolice. Taková nepopulární názor. Jsme v Gymsharku. Restaurace prej, že jsme si měli vzít tiket, ale ten jsme si nevzali, který nám dali. Povědět, co jsem nám dala. Blbý, když hledáš kavárnu, která se jmenuje Schovaná. Ahoj, já vám se jenom skočím na začátek, já tady točím právě závěr videa, ale chtěla jsem vám tady jenom takhle dát ještě kousek, mezi tím, než začne to vlastní video, kdy už odlítáme. V tomhle videu vidíte jenom část toho našeho tripu, a to část, kde jsem se snažila nebejt moc negativní. Všechno se dozvíte, co se stalo, asi už i jako to hlavní pointu víte, co se nám stalo. Ale chtěla jsem jenom říct, že je důležitý tady vám zmínit, že sociální sítě nejsou realita. Já spoustu času, co jsem tam jako řešila, co jsme řešili, letenky, co jsme řešili, prostě problémy, co tam nastaly, tak jsem netočila. Snažím se, aby ty moje vlogy byly jakoby fajn na to koukat i pozitivní, ale samozřejmě jakoby ukazuju vám tam i nějaký problémy, co jsme tam měli. Prostě realitu a doufám, že to třeba někdo ocení a nebude se cítit v nějakých problémech sám, protože každý jsme samostatný člověk a řešíme problémy a řešíme prostě různé situace v životě. Takže to jsem tady jenom rychle chtěla říct. Nebudu vás zdržovat od vlogu, doufám, že se ho užijete a na konci tak máte ještě můj povídací update o tom, co se tady teďko u mě děje, ale to až na konci. Tak jo, hezký sledování. Je půl druhý ráno a my jdeme na letiště. When you put your hand in my jacket, you flew me international now. We can spend hours reading the signals, but that's so unoriginal. What if we took this back to my house? Celou cestu jsem prospala. Co to uteklo? Máš hustý kafe. Ty máš mlíko, takže si z toho můžeš udělat malý. Paní říkala, že prostě dělají takový to strašně malinký. Tak jestli nechci Amerikánu, tak jsem myslela, že to je trošku větší. Takže mám, co to je celý, to je Amerikánu. Tak si nemám udělat kafe. I gotta take a minute to calm down. Told you I was ready right this minute. Do you think that it would turn you on? I just feel like you need to know. If I told you I was ready right this minute. Tottenham Hale jedeme. Jo. Jsme ve vlaku. Jedeme na Tottenham Hale a potom... Jedeme na hotel. No, to doufáme. Spát. No, to nevím. Ale jsme na to ready. Ještě ukážu, co jsem si koupil spát. Chicken sandwich. Se salátem, rajčetem, okurkou a majonézou. Takže jsem tady ještě jednou. Koušíme mikrofony. No, takže jedeme do Tottenham Hale vlakem, který nás stál pro osobu 19 liber, což nevím, kolik je, tady to budete mít asi přeložený na český peníze. Ale pak jedeme metrem na hotel, tam doufáme, že nám nechají aspoň kufry. Doufali bychom, že by nás tam ubytovali, ale asi ne, protože bude 9. Posunul se nám tady čas o hodinu. A pak budeme objevovat město. Já jsem dost přejetá, já jsem spala celý let. I celou cestu na letiště. Takže by se měla být vyspalá, ale vlastně nejsem vůbec vyspalá. Co ty?
Já jsem nespala vůbec a taky nejsem vůbec vyspala. Takže jsme na tom stejně. Když se asi nedám. Bylo to celý batoh vysypaný. A mám mokrý batoh. Jsme na hotelu. Ještě nás neubytovali, ale necháme si tu kufry. Budeme se projít asi k Temži, k London Eye a pak sem vrátíme, až nás ubytujou. Doufáme, že okolo 1. A pak pojedeme trochu dál k Tower Bridge. Takže London Eye, máme to odčeknutý, ale asi nahoru nejdem. Ukradli telefon a pak spáchal jsem rovnou. Jo no, to jsem vlastně neříkala. Že minule tady mamce ukradli telefon a jsme tady zpátky, aby jsme si tady opravili reputaci. Opravili reputaci. A zážitek. Jdem na ten koloto. Ale jak jsou pěkná, jsou jedna. Díky bohu, je to zavřený. Líbí se ti to? Líbí, ale mohlo být víc vody. A A čistější. A větší zima. Ne, to je dobrý. Jak nám to okomentuj. Tady vidíme Elizabeth Tower, protože to není Big Ben. Big Ben je ten zvon. A London Eye. A tady Evelína. Takže jsme na jídle tady v Pretovi. Ale moc se mi líbí, jak tady mají všude napsaný, jako i kolik je tam bílkovin a jako fiber. Fakt jako moc hezky to mají udělaný. To se mi moc líbí a ten losos vypadá fakt jako dobře s tou krustou, sakra. A tuto taky, mně se líbí ta brokolice. Hned jsme zabloudili sem, protože jsme chtěli do Chipotle předtím, ale nějak jsme prostě si řekli, že zkusíme tady. Mamka už to nese. Tak já je přinesu, mamka říká, že neví, kde jsou příbory. Můžeš rovnou vzít. Jak se řekne příbor? Tupperware. Ale vidlička. Ford. Něco, co si budu pamatovat. Máme tu jídlo. Já jsem si dala nějakou chipotle bowl, i když... Jo, my jsme chtěli jít do Chipotle, já jsem si dala v Pretu Chipotle bowl. Mamka má lososa, no jasný. Mám tady nějaký fazole, ty pickled onions, zeleninu, rejži a fetu, tu asi dám mamce. Ale je hustý, že oni tady mají u všeho napsaný jakoby kalorie a bílkoviny. To moje... Mamka nechce fetu. Mamka nechce. Ne. Já ji tady nechám, no. Proto jsem si to nedala ve výsledku. Ale je hustý, že tu má 50 gramů bílkovin. A tohle 39. To je taky dost. Takže jdeme. Jsme na hotelu. A máme menší problém. No možná větší. Tady jsou jenom tu ty divné zástrčky. A my jsme doufali, že tady budou normální, takže si nemůžeme nabít telefon a já mám 7%. Ale jinak jako je to tady moc hezký. Co? Krásný. Ale je divný, jak je tady prostě umyvadlo v chodbě. To mi přijde jako fakt divný. Ještě to ukážu. No jako prostě postel, stoleček a tamhle rychlovarná konvice. Ale jsou tady všude ty debilní zástrčky. Co budeme dělat? Koupíme si zástrčku. Ale já mám 7%. Jdeme očekovat nejdůležitější část. Já se jdu podívat na výhled. Fitko. Posilovacích strojů. Už tady je zima. Tyhle vidíme to, London Eye. Tak co si myslíme, že tady bude? Výhled pěkný. Hele, ještě je další patro, doufám. Je to Multipress. No jako tu to je nádherný, jakoby kardiostroje mají vymakaný, ne že ne. Tady je jakoby kabely, to je taky fajn. Multipress jsem zvědavá, ale jdu se podívat ještě nahoru. Ty vole, dobrý, je tu bench. Dobrý. Je tu bench, zrcadlo. Ahoj. My vidíme London Eye. No, ty jo, tady to bylo. Fitko, činky, bench. Tyjo, tady zakopávání, předkopávání a kola.
No, s tím si tady poradíme. To je fakt hezký, to tady sedět s kafíčkem před tréninkem. No a někde jsou ty křesílka. Já si zítra vezmu ze snídaně kafe, půjdu si sednout sem a pak půjdu na trénink. Já si taky. Hustý, fakt jako to je Miller z My No ale, jo, to chci radši vanilkovej. Ale toto vypadá, toto je větší, ale to má 20 gramů, to je nějaký powerpot. Koukej na to granátový jabko. A mají tady nakrájený prostě ovoce, zeleninu. To je úplně úžasný obchůdek jako. A to je prostě nějaký maličkej. A tady mají rejži vařenou. Mám tady něco jako BBčka, co si na to nadrolujeme jako granolu. A máme tady řecký jogurty, až nějaký ovoce na snídaní. Protože jeden den tu snídaní nestihneme. Jako mohl by si takhle pěkný auto vyčistit, kámoš, no. A hlavně, že má zabezpečený volok. Ale máme nakoupeno. Koupili jsme si snídaní na pozejtří, protože... Už tam to někdo zalomil. Protože když jedeme do Harryho Pottera, do toho studia, tak nestíháme snídaní hotelovou, protože musíme odjíždět z nějakého místa 7:30. Máme oříšky pro veverky na zítra a máme ty zástrčky, aby jsme si mohli nabíjet telefony, tak uvidíme, jestli to půjde. A jenom počítej s tím, že v tom parku budu do té doby, než po mně nepoleze veverka. Uvedu vás do děje. Hele, ještě to přečtu. Tak ne. Takže já vás uvedu do toho děje, co jste tady jako slyšeli. Jdeme večer do Sky Garden. My jsme si mysleli, že... Nebo tam se platí vstup a buď si tam můžete zaplatit jenom vstup, Ne, ale tam právě ten vstup je zadarmo. musí se rezervovat. Musíš to zarezervovat. Dobře, takže vstup je zadarmo, ale musíš to zarezervovat a je to zarezervovaný hrozně času dopředu. A my jsme to nestihli zarezervovat. Takže je druhá možnost, že si to koupíte s večeří. My jsme mysleli, že ta večeře je rovnou na té střeše na tom Sky Garden. Omyl. Je to vedle, přes ulici někde dole. Italská nějaká restaurace a potom máte vstup hodinu po jídle zadarmo do toho Sky Garden. Tady zaplatíte tu večeři. Tak jsme to udělali takhle, aby jsme se tam mohli dostat, protože minule, co jsme tady byli, tak jsme se tam nedostali. Ježiš, to je roztomilý. Já mám dvojitý bezkofeinový preso a teplý ovesný mlíko. Já ti ukážu ten dortík. A Monka má cappuccino Krásný. a carrot cake. No a potom, co jsme si dali takhle mini snack, já jsem teda dala kafe, tak jsme jeli už pár stanicí metrem na tu ten Broad Market, nebo nevím, jak se to vyslovuje, a viděli jsme tam tu ty populární jahody v čokoládě a potom tam všude ležely kelímky s neuzbylou čokoládou. No a tady ty pro vás, kde takhle na ty veverky, protože všichni doporučují Hyde Park, ale za mě je lepší tahle skrytá zahrádka, kde je fakt klid a ty veverky tam jsou takhle hrozně jako přítulný mi přišly. No, takže to je pro vás tip, kde je najít a potom už jsme byli na té véče, aby jsme mohli jít na Sky Garden. All I ever needed was a life with you to know that I could make it through alright. We don't need money, they can have it all. I don't need a lot of you. Nothing better than you. To je nejlepší vanilková vína, kterou jsem kdy měla. Mu to řekni, ty pečko. Dobrá, vy. To je fakt vanilková, tam mi nevadí taková vanilková. To je taková ta vanilková žlutá. Ale vem si ode mě dřív, než to celý s ním, protože mi bude blbě. 35. patro. Jedeme nahoru. Děkuji. A véču já hodnotím docela dobře, tak 8 z 10. Mrzli na to zachránila. A teďko jedeme nahoru a jsme zvědaví, kolik tam bude lidí. Já doufám, že málo. Tady jsme jim jenom řekli, že jsme byli z té restaurace, protože jsme si měli vzít tiket, ale ten jsme si nevzali, který nám dali takže
k účtu, takže poučení berte si ho. A my už jsme v 35. patře. Já už se těším do postele. Takže jdeme spát. A zajdeme na snídaní. Uvidíme, jaký budou hotelový. Ale prý, že mají být fakt dobrý. Nejlepší v Londýně. Uvidíme. Dobrou. Máme s sebou jabko. Já mám s sebou kafíčku. Takže jsme po snídaní. Já si půjdu podívat tady do proskleného fitka a pak budeme trajdat zase do jiné části Londýna. Ta snídaně byla teda výborná, až na to kafe, ale snídaňový kafe není nikdy dobrý. No a uvidíme, co dneska uvidíme. Takže já jdu do 13. patra, mám tady malý kafíčko. To je docela lepší než to double espresso ze snídaně. A půjdeme na rychlej trénink, protože mamka než se připraví, tak já něco stihnu. Nikdo to není paráda. Jako kdyby tady byl, vidíte, ale... Koukejte na to. To je hustý. A teďko uvidíme, co tady vymyslím. Mám na řadě push, takže je fajn, že tady jsou kabely, je fajn, že tady je nějaký multipress, ten zkusíme. Nahoře jsou jednoručky, s tím asi začnu. Takže jdeme se rozcvičit nahoru. Byly tam jednoručky a... tyjo, nevím. Prostě něco vymyslíme stejně jako... Je to jenom pro dobrý pocit, těším se na to, upřímně. Hrozně se na to těším. Jo, tady je bench jednoručky, takže něco zkusíme a potom uvidíme. Vy všechno uvidíte. Nemusíte samozřejmě chodit prostě do fitka na dovolenej, ale já prostě vždycky takhle jako to mám ráda, když mám čas. Takže dopiju tady kafe a něco uděláme. Je to fakt jenom pro pocit, jako nečekám, že tady zvednu nějaký PR, jo. To prostě ani nejde, protože nejvíc čingic tady jsou 16 kilo. Ale jdeme na to, moc si těším a to je třeba motivace pro vás jenom k tomu, abyste dělali to, co vás baví i na dovolenej a udělali si to jakoby tak, jak chcete vy a ne tak, jak jako si myslíte, že by dovolená měla vypadat, protože někdo má jako stereotypně, že dovolená je prostě od toho jako nic nedělat nebo zase naopak prostě jít brzo na snídani a potom objevovat město. Ne, můžete si to udělat, jak chcete, můžete si to udělat pro sebe hezký. Takže jdeme na to. Take that chance, don't think twice, it's a bad romance. Liquor on your shots to kill the hurt. I'm not nice, but would you do that dance? I don't wanna think about the things we'll do. 1, 2, 3, 4, 5, 6, would you make that move? It's a bad idea, we should think this through. Since we're standing here right now, if just one taste is all we get, then put my song on the cassette, yeah. Let's do a round Russian roulette. Or light me up a cigarette. Vzpomněla jsem si, že si jdeme spolu. A tady mám tu. Já mám taky. A mám taky z toho to. Ale že chtěla jsem vám říct, že jsme zapomněli si vzít vitamíny. Já si vemu KitKat místo toho. Ty. Já fakt jako nevím už. Ale mám tady vitamíny v takovéhle tej. Máme všechny dohromady, ale oni jsou dost jiný, takže se jako je poznám. Mám tady na vlasy, na nehty a na pleť. Mám tu multivitamín a omega 3, všeho 2 kusy. Takže to jdeme vybrat. 2. A ještě železo mám vlastně v batohu, to taky vyndám. A já mám někde multivitamín a magnésko. Jaký magnésko? Ano. Bisglycinát. Takže tak, jdeme to zapít. A já mám dobrou super schopnost, že to dokážu polknout všechno najednou. A to je dost vtipný, protože když jsem byla malá, tak jsem nedokázala polknout ani jeden.
A vypadá vám to asi, jo, Jo, jo. Takže na zdraví. Ještě si vezmu to železo. A vyrážíme. A mimochodem ty krabičky vlastně jste viděli před minulým vlogu. Asi, že jsem je kupovala na omáčku k meal prepu, tak teď v čem jsou vitamíny. Takže tak, vyrážíme. Máme i oříšky pro veverky znova. Vydáváme report z parku. Je to jenom zem. A úplně bych to tady asi... Seschlo fušina. Asi když už, tak jít třeba do té zahrádky, jak jsme byli my, kde jsou ty veverky včera. A ne sem. Ale tamhle jsou husy. Já tomu nerozumím. Já jsem netočila, to nevadí. Nemáme telefon. Ty vole, jak projel. A já jsem ještě měla z něj blbý pocit. A říkala jsem, ty vole, ten jede nějak moc blízko, je celý v černý. A to kdyby chtěla, tak to neudržíš, ty vole, když to nevytrhne z ruky, ty vole. Prostě jel okolo na kole týpek celý v černým a vzal ho z ruky. Chtěli jsme si tady zlepšit dojem o Londýnu po 5 letech. Nezlepšili. Už vidím tu hvězdici. Dík. Ty vole. Jako řekni mi, jak se tu to může stát dvakrát po sobě. Druhý den. Tobě. Řekni mi jak. Ty vole, ti ho prostě vzal z ruky. Já si furt říkám, že se to nemůže stát. Nevím hlavně, jak budeme jezdit v tom metru. Můžeš vydat to jinou. No a nebo ti koupíme lístek. No a ty si můžeš vydat to. No tak tady jste viděli, co se stalo hned druhý den na Piccadilly. Prostě mamka držela telefon, něco si fotila a potom přemýšlela a jel okolo na kole a vzali to rychle z ruky. Ale nějak jsme to přešli. Potom uvidíte ještě další komplikace, protože jsme na tom telefonu měli lístky zpátky, měli jsme tam lístky do Harryho další den. Ale tak, šli jsme dál a šli jsme na obídek si aspoň posilnit. A prostě děje se to a pozor na to v Londýně, vážně, pokud tam budete, tak možná ten telefon i na krk si dát a nebo něco takového. Takže jsme v Chipotle nakonec. A já jsem včera měla v tom Pretovi Chipotle misku a dneska mám reálnou misku Chipotle. Ale mám tu bílou rejži, steak, na to jsem zvědavá na ten steak. Mamka má trhaný hovězí, obě máme salsu, guacamole, já nemám sour cream ani sejra, ty jo, a salát. Tak co? Mega dobrý. Jo. Mám to na nose. S tím masem nahoře. Já mám maso. Chceš ochutnat? Později? Ach jo, chudák mamka. Mě je hrozně líto s tím telefonem. Už jde s těma vidličkama. Ne s obrouskama, a máme vidličku. Tak my jdeme jíst a jdeme dál. Ty jsou fakt dobrý, ježiš. Ty kokos. Takže jdeme pryč. Myslela jsem si, že si koupím nějaký vonavý sprej, protože žádnej sebou nemám. A odešli jsme víc smradlavý, než když jsme tam přišli. Vy jste opravdu měli cítit. Jako pardon, ale já jsem si myslela, že to vždycky fakt voní láš. Ale fakt to hodně, no, asi někomu to může vonět. Ne, nemůže. Taková nepopulární názor tady. Je to jak... To tuto je moc hezký. Nějaký tričo. Jsem tu v kabince, jsme v Gymsharku a jdeme si zkusit jedno, vlastně 2 triča a jedno mám pro přítele, stejný jako mám já, jenom větší. Takže tomu vezmu. Vlastně tohle. To ode mě znáte. To si mu vzala. A
Jdeme si zkusit spolu 2 tvíča. Jsou sice hrozně velký, tady nemají žádný malý velikosti, ale uvidíme, jestli mi to bude sedět. Že první je takovýhle, má tady jenom modrý znáček, je to teda dost zmuchlaný. A vzadu má takhle Gymshark Lifestyle Club. Ten sudíček. A no jakoby je velký, no je to M-ko. Jako líbí se mi, je i příjemný, že by bylo na cvičení takový lehčí. No, je asi velký. Ach jo. No a druhý je takové modrý. Na zádech má zase krásný Hard Work Beats Lock. Gymshark Lifting Club, ale zase prostě je šíleně jako velký. Já když si to jako nezastrkám, tak to mám prostě jako šaty. Ach jo. No, takže asi nic. To mi mrzí, já jsem chtěla hrozně něco odvést, odsaď. Ale to nevadí, je to hustý to tady vidět, je to hezký, jakoby mít takové všechno si možnost vyzkoušet. Ale jako já bych za ty peníze dala, protože jakoby je to kvalitní, ale prostě je to velký, takže nic. My teďka půjdeme do kavárny. Budu chvátat, ať tady nikomu nezabírám místo, ale půjdeme do kavárny, protože už jsme se utěpkaný. Koupila jsem si peněženku, to vám pak ukážu. A pak se budeme pomalu vracet. Jsem pořídila aspoň mám taštičku. Já jsem nadšená z té taštičky. To je pěkně krásný. Tak jdeme dál. Ono je blbý, když hledáš kavárnu, která se jmenuje Schovaná. Mi teď došlo. Já se zakopla. Ne, tam byl jenom kanál, neboj. Smytko, šipka tam. Já nevím. No, vidíš, já jsem šikovná, to je asi ono. Uvidíme, co potkáme. Tohle toto mělo být, ale je otevřený jenom tohle. Takže jinak asi doporučujeme, ale je to zavřené v neděli, takže pozor na to. Jinak doporučujeme. No, vypadalo to moc hezky na mapách, takže my jdeme a někam si sedneme, než dojdeme do hotelu, protože jdeme okolo Buckinghamského paláce. Tak jsme ještě tady a dali jsme si kafe. Já jsem zdala bezkofeinový teda. A dáme si k tomu dezert. Já mám jogurtík. Jsem na ně zvědavá. A já Snickers. A jdeme vyřešit letenky zpátky a zítra vstupenky do toho. To jsem říkala už. Vstáme. Takže hlásíme, že jdeme na autobus. Do Harryho Pottera, kterýho nemáme lístky. Teda jako máme, ale ne sebou. Takže doufám, že tam bude nějaký guide, který mu jako řekneme, že to je na jméno a třeba nás jako najde. A jestli ne, tak asi nejedem, no. A nikdo tady není, to je fajn takové ráno. To je hustě, jak je tady klid teďko. Máme vyřešeny 2 problémy ze 3. To je poslední, dostat se domů. Ale tak to by mi docela vadilo, protože nový telefon už nemohl. No, Kdybych tak to měla náhradní, tak bych to mohla ještě 2 dny zůstat. pán je docela dobrý. Já jsem se ptala, že prostě včera nám ukradli telefon, že jsme na ně měli lístky na toho Harryho Pottera a že jestli nás pustí jenom na jméno, protože nemáme ten lístek. Říkala, že máme small problém. Jo. Ne, tak jsem říkala, že máme problém, žádný small To problém. jsem jediný rozuměla. A řekl, že stačí jenom jméno, takže dobrý. Že tam je tvoje jméno. To bude opocená. Já jsem se taky opodila. Já jsem byla hrozně nervózní. Já jsem ti viděla. Jove, prosím, nechte mi být, já jenom chci jít do Harry Já jsem Pottera. vůbec Slava! Dala nějakou katsu chicken rice bowl, vypadá to fakt dobře docela. A je 10 a jdeme už na oběd, protože jsme snídali brzo a ještě k tomu jako jenom ten jogurtík jsem měla, mamka taky měla jogurtík. Takže si naobědváme a budeme se tady prohlídnout ven, protože už jsme tady jednou byli
a venku jsme to nestihli moc. Takže se pořádně naobědváme, najíme a půjdeme na to. A to je taky připomínka, že je úplně v pohodě si dát oběd, prostě když máte hlad, je prostě 10 a stejně jdeme na oběd. Tam je omáčky. Ten je hustý. Kde? Podle mě je to tohle z toho zelený, no a jenom to přemalovávali. On se škrobával včera nápis na který to napsali, jak oni sedí. To je hezký. Máme kafíčko. Konečně někde, poprvé vlastně někde jinde než u nás. A zkoušel obrázek, ale rozumím, že to je ovesní mlíko, takže to není tak pěkný, takhle to má vypadat. To je chudá. Ale jdeme ochutnat. Tak co na to říká? Jo, má ho hodně silný, doufej, že tam máš hodně mlíka, ale je výborný. Ono, včera jsme to neviděli, protože to má asi novou barvu, mělo to být bílý, ale tuto je to Hideaway Coffee. Až tady asi někdo z vás bude, tak už tam budou mít i nápis, ale včera to tady natíral. Matka. Koukejte, co jsem nandala. Taková ta vdíjujum. Ale s kafem to bude dobrý. To já na ní to vypadá dobře, ale... No. A jsem si pak říkala, že tady nemají wafle a tady nemají lívance. Sakra, k tomu kafe. Jsme tu, jdu rychle něco zkusit na záda, nějaký přítah, jenom není tady ani jako kladka a tak, takže na tomhle stojí asi budu dělat všechno a něco vám ukážu a pak začneme zase trajdat po městě. Mám tady malý kafíčko za snídaně a jdeme na to. Bych vám to objasnila, ten trénink byl takový fakt jako na pocit, protože jsem to ten den dostala, bylo mi dost špatně, bolelo mi břicho, ale stejně potom jsem měla hrozně dobrý pocit a nakonec to byl docela fajn náhodou trénink na záda mi přišlo, protože jsem si tam udělala takhle jako takovou provizorní kladku a za mě to bylo jako super, sice jsem se tam musela držet nožkou, ale za mě fajn. A ještě jak jsem jednou řekla, tak to znovu zmíním, nemusíte trénovat na dovolenej, ale já z toho ráda dělám příjemný a mě ten trénink, i když jenom třeba takhle 40-minutovej nebo 30-minutovej i 20-minutovej, tak udělá prostě lepší den a hrozně mi to jakoby nabije energii na ten den, probudí mi to a jo, toto je super záběr, musím říct, ale vidíte tady všechno, co jsem dělala a hlavně to prostředí tam je nádherný. Takže jsem se takhle trochu zacvičila, trochu se mi udělalo líp a pak jsme vyrazili do města. Zahrada. A ta by měla být zadarmo, takže jdeme zkusit. Jsme tu, lístky tu jsou zadarmo, ale skenuje se tady QR-ko. Pán nám pomohl to udělat, protože na mě prostě nefunguje. Máš to za sebou hezky barv? Nefungují ty data a Wi-Fi taky ne. Takže jsme to tam připojovali, tady je nějaká zadarmo Wi-Fi, ale mě to šlo prostě pomalu. Takže nám to udělal. Teď pojedeme nahoru, uvidíme, jaký tady bude výhled. Slavně to porovnáme s tu Sky Garden. A tady nebude západ. Je vtipný, že na Google mi to psalo tip, že se máme jít na zápas sluníčka a zavírají vše. Asi můžeš až dole. Ty koko. Upřímně si myslím, že to je vejš než Sky Garden, to se potom podíváme. Ale ten výhled je hustý. Je tady i kavárnička, ale jinak je tady vstup zadarmo, což je super. Je fakt nižší, já jsem to říkala. Tamhle jsme našli Sky Garden, tam jsme byli včera. Nevím, co to má být. A ten krámeček? Nevím. Mimochodem, bojím se mamce dávat do ruky... Nemáš tam prst? Nemám, ale držím to. Bojím se mamce dávat do ruky telefon, protože mi ho určitě vezmou. Já se tě nedivím. Už se mi to nechce. Mám tady bublinky, které nevíme, co znamenají, ale jsou pěkný, když na ně svítí sluníčko. Kolik nám to každý stálo? Kolik nám to každý stálo? Jakože ty víš celkovou cenu, a rozdělil jste dvěma. A to... Tady všechno stojí 15 liber, já jsem se ani nemusela zamyslet. Tak cink, dobrou chuť.
Doteďka nevím, jaký je rozdíl mezi diet kolou a zero kolou. Kdybyste to někdo věděl, tak mi dejte vědět. Ale je to fakt dobré. Je to fakt dobré. Já jsem se totálně přejedla a přepla. Tý rejže bylo šíleně hodně. Jeřáb, šár, tak dobrý. Tak přeci nám tu zaprší, no. Berte si s sebou deštník. Jo. To je paráda. Tady je tip. Mají v obchůdkách takhle meal dealy, že máte jídlo, snack a pití. A celý to bude stát 5,50 a místo toho, aby to stálo nějakých 10. Protože to tak prostě je. A je to hustý. Takže tak. Tak si jdeme naposledy projít. Co ty si Se těším. Těším se. Proč? Protože půjdu na oko. Já jsem myslela, protože už pojedeš zítra domů a nebudeš muset tady se bát, že ti někdo něco ukradne. Já už nemám co bez ukradne. Já jsem celá v Exalted kromě bundy, protože se mi nechtěl převlíkat. A už jsme tady. Jdeme se projít k řece ještě naposledy, zítra už jedeme ráno. Jaký? Do Thames. Thames. It was just the beginning, you shook my hand, but I gave you a look on your face, you were into it. Maybe this would be different. We sat down at the bar over drinks and food. It was awkward but kinda cute. Walked you out to your car, didn't want it to end. When you said, can I get Music licensing reimagined. They got me dreaming, kinda low-key scheming about you and me and a couple of our homies. Somewhere under palm trees, make me wanna go down on my knees. 'Cause I'm just another lover boy, lover boy, lover boy, lover boy. Ahoj. Děkuji všem, co se dokoukali až sem. Jsme u konce videa a asi jste i kousek slyšeli mě tady mluvit i na začátku, ale chtěla jsem vám jenom tak ještě shrnout ten trip a trochu i povědět nějaký updaty, co se teďko děje u mě a tak. Jak jste viděli na konci s letenkama, nakonec jsme odletěli. Zaplatili jsme si teda, jediný, co my jsme řešili, je check-in, protože u Ryanairu, když se neudělá check-in online do 2 hodin před odletem, tak se platí poplatek 55 € na osobu. My jsme teda platili 55 liber, já jsem myslela, že to je jenom eura, ale byly to libry, takže ještě dražší. No a my jsme tam přijeli právě, že jsme říkali, že i nepůjdeme na hotelovou snídani. Nám to letělo v 11:30 hodina a prostě tři čtvrtě na to letiště z hotelu. Takže jsme řekli, že nepůjdeme na snídani, že ji obětujeme jakoby a pojedeme tam, aby jsme tam byli o třeba 3 hodiny dřív, než ten let je. A měli jsme hodinu na to řešit ten check-in. Že prostě jim řeknu, že jsme ztratili telefon, že nemáme přístup do té aplikace, protože jsme zkoušeli všechno a prostě jsme se tam fakt jako nedostali. Nešlo to přes e-mail, protože jsme nevěděli heslo, přes telefon ne, protože jsme zablokovali to Apple ID i prostě ten telefon celkově. Takže tak, ale nakonec prostě paní dělala úplně to stejné, co já, dávala tam číslo té rezervace a mail a prostě to nešlo. Takže jsme si zaplatili, ale jinak jsme odletěli, takže aspoň, že tak. A nějaký vlastně updaty, jak jsem minulý video probírala hormonální antikoncepci, tak je to tuto měsíc asi stejný, ne-li horší, takže asi se to bude jako řešit jinak nějak, takže teďko tam budu muset si zavolat a budeme to řešit dál, protože i teďko, nevím, jestli jste někdo zaregistroval na Instagramu, tak jsem mluvila o tom, že mám problém, že nemám chuť k jídlu, což se mi stalo na poprvé v životě, protože já jsem vždycky byla velký jedlík, ale už v té Anglii jsem jako nedokázala ani skoro dojídat jídla a tam jsme tam jedli jako sotva 3krát denně, ke konci jsme ani neměli ty snídaně, takže něco malého jsem se snažila, aspoň bílkoviny, nějaký proteinový jogurty jsem tam měla. Takže to je zvláštní, trochu mi to štve, protože nevím, co s tím, ale tak nějak se to určitě někdy nějak vyřeší, protože tomu věřím, že jako
se to vyřešilo teďko v tu chvíli, je to taky frustrující. Takže tak, ale jinak už jsme doma. Přítel za mnou možná přijede na konci týdne, takže na to se moc těším. A já tady stříhám teďko tohle video. Dneska mi ještě přišel balíček, to určitě jste viděli na Instagramu, takováhle personalizovaná kabelka. Z té jsem měla hroznou radost. Mám tam vlastně na to napsaný citát, který jsem nedávno dávala do Reelska. A hrozně mi to dojalo, fakt jako, ještě jsem si to nechala, přišlo mi ten balíček už ten den, kdy jsme odlítali do Anglie a nechala jsem si to rozbalit až po Anglii a docela jsem to ráda, protože teďko jsem to trochu potřebovala, takový šťouchnutí a je to fakt jako krásný. Takže to mi udělalo dneska radost. Jinak jsem dneska byla na tréninku, tyhle takhle unavená, vystresovaná jsem tam na tréninku v životě nebyla, ale vím, že to asi bude horší, protože ty minulý měsíc to bylo šílený s těma práškama. Takže jenom tak, ale jsem vděčná za to, že aspoň něco můžu a že někdy to je lepší. Takže to bude k závěru. Já vím, že teďko to bude povídací, takže furt říkám takže pardon, ale takhle prostě já mluvím. Pro vás všechny budeme mít zase emojika, to už bude asi takový zvyk, který ho můžete napsat do komentáře, jestli jste dokoukat až sem. Bude tady. A děkuju moc za to, že koukáte, že vás to třeba baví a doufám, že vás to třeba i namotivuje. A nebo aspoň, že na to třeba koukáte, když se chcete jako uklidnit, nějaký klidový vlog, sice tuto klidový vlog nebyl, ale já hrozně ráda koukám na takový jenom obyčejný jakoby vlogy, protože, nevím, potom se asi necítím sama v nějakých mých problémech, nebo ani ne problémech, ale v tom celkově životě, protože každý máme nějaký problémy a každý je řešíme, je to prostě život. Takže tak. To bylo asi všechno, co bych vám tady chtěla říct. Takže děkuju moc, můžete sem dát like, odběr, ještě jsem to v tom videu neřekla, takže to řeknu teď. A hlavně se opatrujte a mějte se zatím krásně. Uvidíme se u dalšího videa. Roll the dice, take that chance. Don't think twice, it's a bad romance.